Inženýrka Jitka Hudábová je majitelkou a výkonnou ředitelkou společnosti LD Seating SRO, největšího výrobce kancelářského sezení u nás. Firma o několika lidech, kterou založila v roce 1993, se postupně vyprofilovala v lídra českého trhu a významného evropského hráče. Především díky Jitce Hudábové nezaznamenala firma během krize pokles, naopak akceleroval export do celé Evropy a světa. Společnost navázala spolupráci s významnými italskými designéry, kteří pro firmu vytvářejí křesla s jedinečným a nezaměnitelným designem. Jitka Hudábová věří, že právě vlastní design je vedle řemeslně výborně zvládnuté práce klíčem k budoucím úspěchům. Jevdaná má dva syny.